Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry American Truck Simulator, zdravím všechny řidiče, řidičky, hráče, hráčky u další epizody z American Truck Simulatoru tady na kanále Krobot a my tady máme další zakázku, opět modovaný Freightliner FLT, tentokrát ho mám s nástřikem Farmer John, takže nějaká farmářská firma, upravil jsem trošku vzhled, takže mám trošku jinou palivovou nádrž, má tam takovej ostřejší blatník vpředu, mám i ty kola jiný, takže jsem to trošku upravil, vejfuky, přední masku tady jsem spravil od minula, stále jedeme s modem Freightliner FLT, odkaz najdete v popisku pod videem, trošičku jsem si upravil ten vnitřek, OK, tak minimálně, takže jsem si dal trošičku jiný volant, ten to bude lepší. No a my jedeme k zakázce. Tak, jo, tak to je tady za rohem. Super, super, super. Tak, jdem na to. Jo, a zvětšil jsem, vzal jsem trošku lepčejší motor, takže by to mohlo víc jet. Pozor, pozor, ale tady já ještě potřebuji udělat jednu věc a sice, samozřejmě jedu s volantem Trustmaster T248. A jedu se snímačem pohybu očí a hlavy Tobii A-Tracker 5 a bez řadicí páky. Takže na manuál a jo jo, v pohodě, cajk, to mám všecko tady odjetý, takže to by mohlo být. Natankovaný mám dost, to je taky cajk. Takže teďka jenom tady hodím kluci blinker, koukám, že mám zelenou. Měli bychom nakládat to řeky, je to tady hnedka doprava, takže bych to nerad jako přejel, no hnedka, tady to je, už to vidím, aha, tady. Takže tady kluci, ty voříšky, kde to máte? Někde asi tady na konci. Brzdí, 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 toto moc nebrzdí. Nabídka nákladů. Jedem tady toto ořechy z Valentine do New North Plate. Tak, vzít zakázku. Bude to fakt jako něco krátkého. Kde je ta nakládka, hošani? Jo, tady vlevo, aha. Jo, tady. Dobře, dobře, dobře. Máme naložíno. Pojďme se podívat, kudy tudy cestička. Jasně, z Valentine 144 mil. Jo, tady už jsem jel a jedem tady. A jo, tady, tady, tady. A tady nějaká kamera, čověče, tak tam si potom, jak to vyložím, tam si zajedu. To by měla být ta Nebraska, jestli jsem to dobře pochopil. No nic, vyrážíme, jedem. Šups, sedám do auta. To bude raz, dva odjetý. Tak, klučáci. Jak to tady má? Jo, tak... Ty krásu, tak... to má špatný brzdy, no. Tak jeď. Tak, tady můžu jet a zprava. To mě pustíš, ne? No, nevím, jestli on mě pustí. Každopádně já se tam pustím sám. Na co tam čekáme? Jo, tyhle vidle, oni odbočují, tak pozor, pozor, pozor. Co tady ten traktor, ty kráso. Ten je hodně ostrej, tak. Tady je zelená, takže to je cajk. Bezvadný, chytl jsem zelenou vlnu, tady ve Valentine. Rainbow Basket.
Pozor, kluci, jo. Jedu. Tento má jako zajímavý návěs, čověče. Tento je pěkný. Černý taháč. Červený návěs, to se hodí k sobě, no. No tak toto teda vypadá hodně dobře, kámo. Hodně dobře. To teda jako parádička. Tak, zpátky do kabiny, ať vidím, kudy kam jedu. A teď, jak jsem tam dal ten silnější motor, podstatně silnější, tak to teda i má trošku švih. Už to není tak pochcípaný. Akorát, že já jsem zajel špatně, koukám, takže teď mě to ukazuje, že mám dojezd 330 mil. To znamená, že se budu muset tady otočit, hoši. Protože jedu úplně špatně. Tady před těma policajtama to nebylo úplně nejlepší. No a teď jsem to hodně snížil, ten dojezd, 159. Tam jsem někde špatně odbočil, ty kráso. Jak jsem se unášel tím, jak to tady pěkně vypadá všecko, tak jsem jel úplně někam jinam. Teď už jedu správně, 141. A tam jsem to nějak trošku jako nevzal dobře. Kámo, ty tady počkáš, ne? Já se tady protáhnu kolem tebe. Tady je další park. Jak poškození návěsu? Myslíš jako, že mě jako jsem do mě otřel? Toto mě moc nevychází, tato trasa. Takže bych je předjel. No tady toto nejede, takže já ho nemám jak předjíždět, protože to mám jako nohu na podlaze. Plyn na podlaze taky, oboje mám na podlaze a to nejede. Jsem to asi moc přechválil, to auto. Co to tady je? Za odbočičku. K nějaký, to bude nějaký. To co to je tady toto? Šestnáct mil do vykládky, OK, takže za chvíli jsme tam, někde to tady bude za rohem, ukaž mapu. No, ještě to tady není vidět. Nazdar, kámo. Povedený, moc povedený, čověče. Jako jak vyjíždím a opouštím bezkolizní zónu, to byl asi nějaký omyl, ne? Tak, tady to je, hele, vlevo, nějaký takový obchodáček. Co tady bylo, tyjo, že? To je zajímavý. Tak tady, ty pozor, kam. Tady vlevo to někde bude. Jo, tady jsme v nějakém městě, tyhle vidle. Jo, už to tam vidí. Tak jo, tady už je reklama na ten obchod. Ono to je až, no hele, tady má. Počkej, tam se najíždí jako tam zadem, já vidím to. Myslím si, že tady toho modrýho jsem trošku zmátl, ale cajk. Počkej, teď jsem tam nenajel úplně dobře. Ale tady to je, jako vidím to, jo. Tak, tady to. Hele, tady jim to asi budu dávat rovnou vchodem, možná to tady budu hnedka prodávat. To bude nejlepší. Tak, kluci. Tady nevím, kam to chcete jako odvést. No, zrovna stojím opačně. Vynikající, 157 mil. Já jsem si trošku zajel, ale to nevadí, výsledky hned. A jeli jsme tady s ním Freightlinerem FLT, modovaný auto. Odkaz najdete v popisku pod videem. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, díky za komentáře. Mějte se fajn, no a zatím čau, bando. You